Záhadné, tajemné a zarostlé ruiny Nového hradu u Kunratic jsou jednou z méně známých míst Prahy i celé České republiky. Jaká se však skrývá historie a tajemství posledního hradu postaveným králem Václavem IV.? Co tento hrad zažil za svou desetiletou historii a proč místo, kde český král Václav IV. Zemřel, byl srovnán se zemí? Příběh hradu, kterým se král Václav IV. Snažil zanechat stopu v zemích koruny české, stejně jako jeho otec, císař a král Karel IV. Zanechal Karlštejn, Karlův most a mnoho jiných významných staveb. Příběh hradu, který přežil svého majitele o pouhý jeden rok. Příběh, který právě začíná. Historie samotného hradu začíná, kdy král Václav IV. Zadal novoměstské stavební huti roku 1411 stavbu svého posledního hradu. Ředitelem stavby byl ustanoven novoměstský měšťan a konšel Hervin. Projektu hradu a jeho realizace se zhostil mistr Kříž, zkušený stavitel radnice na Novém městě pražském. Se zednickými mistry, bratry Řehořem a Maříkem, uzavřeli smlouvu na vylámání příkopu před hradem, který měl být 15 loktů hluboký a 30 loktů široký. Jakub, lamač kamene, se zavázal k vybudování hříčního díla, jenž měl zabránit v přístupu k hradní ostrožině na zbývajících stranách. Smlouvy stanovily i penále pro případné nesplnění smluvebních termínů. O způsobu, s jakým středověcí podnikatelé úkol zvládli, vypovídá i skutečnost, že pouhý rok po zahájení prací byla novostavba hradu již v takovém stavu, že mohla hostit krále. O vysoké úrovni vnitřního vybavení paláce svědčí nálezy fragmentů koutového krbu. Profilovaná krbová římsa a elegantně zaoblené konzoly s vloženými hladkými pruty připomenou výbavu soukromých komnat krále na hradě Točníku. Král Václav IV. Se na Novém hradě věnoval vladařským povinnostem i přijímání zahraničních diplomatů. Hrad se však stal pro Václava především oblíbeným místem odpočinku. Král tu měl knihovnu, hluboké lesy kolem Kunratic byly vynikající pro hony a hradní sklepy byly vždy plné kvalitního vína. V napjaté atmosféře Prahy před výbuchem husitské revoluce se král Václav do ústraní a bezpečí nedaleko Nového hradu, kde ho také zastihla zpráva o defenestraci novoměstských končelů v létě 1419, která je rozčílila a přivodila mu infarkt. Dne 16. srpna 1419 král Václav IV. Na svém posledním hradě zemřel. Po bitvě u Vyšehradu zůstal Nový hrad posledním opěrným bodem krále Zikmunda v blízkosti Prahy. Na přelomu let 1420 a 1421 byl proto hrad obležen husity. I kvůli tomu, že blokoval jižní cestu do Prahy a tím omezoval její zásobování. Rychlé dobytí a následné vypálení hradu ukončilo jeho krátkou historii. Zde bych si dovolil citovat Vavřince z Březové, který o obležení ve svém díle Husická kronika napsal toto. Potom, poněvadž z Nového hradu byl po silnici znemožňován dovoz potravin do Prahy, proto poslali Pražané v předposlední den prosince svůj lid jízdný pěší a na vozech dobývat Nového hradu a hned postavili a rozestavili na vrchol kopce. Blízko hradních příkopů, boudy a stany ze všech stran se obehnaly příkopy na obranu proti nepřátelům. Denně metali z pušek a tří praků na hrad nesčíslné kameny, takže střelbou z praků pobořili všechny střechy. A přihněvače se blíže postavili na příkopy malý prak, z něhož práčata bořila bašty obránců. A když viděl rytíř Fulštejn, hejtman, že nemůže odolati, ujednal s Pražany dohodu, že má řečený Fulštejn se všemi osobami, které jsou s ním na hradě, jen se svými věcmi a nikoli královskými, odejíti beze vší překážky z hradu. A když Fulštejn naložil na vůz mu půjčený mnoho knih s jinými věcmi, ne vlastními, nýbrž královskými, obořil se obecní lid před hradem náporem na vůz,
Proto chtěl obecný a hrabivý lid vejít i do hradu, aby odnesl věci, a když tam nebyl vpuštěn, probourav vše zeď, vnikl tam a vešli do klenuté místnosti s knihami, které rozkradli a potom obešli všechny místnosti odnášejíce, co obránci nenaložili, a prodávali to v Praze za laciné peníze. A potom následujícího dne zapálili nový hrad. Zde se dostáváme i k samotnému obléhání hradu, které je krásnou ukázkou obléhání hradu Ostrožního. Obléhací tábor se nacházel asi 180 metrů až 380 metrů od Nového hradu. A tábor se směrem k severu rozšiřoval a tak tvořil jistý lichoběžník. Tento tábor byl samozřejmě opevněný. Ze severní strany, odkud mohlo přijít Zikmundovo vojsko nebo někdo z jeho spojenců, se nacházel příkop, za kterým bylo dřevěno hliněné opevnění, které zpevňovaly čtyři dělové bašty. A za touto linií obrany byla ještě jedna, také dřevěno hliněná konstrukce. Ze západní strany, která byla nejblíž hradu, byl hluboký šíjový příkop a taktéž, jako ze severní strany, byla dřevěno hliněná hradba, která chránila tři obléhací praky neboli trebušety před výpady z obleženého hradu. Jak se můžeme dočíst od Vavřince z Březové, tak zde se ještě nacházel menší, značně předsunutý prak, který ničil pravděpodobně cimbuří na hradbách i poškozoval samotné hradby. Celý tábor se pak proměnil v takovou malou vesničku, kde byla celá jeho plocha zastavená polozemnicemi, zemnicemi a i několika budovami či stany, které sloužily jako příbytky pro obléhatele. Obléhání trvalo asi od 1. ledna až do ledna 25. Ruiny byly zachovány do značné části až do 19. století, kde byly zdi stržiny až na úroveň suterénu, aby hrad nelákal turisty. Stavební podoba nového hradu u Kunratic. Hrad samotný, nacházející se na samotném jižním okraji Prahy, na výhodné ostrožině, kterou ze tří stran obtékal Kunratický potok, který tvořil přírodní ochranu hradu samotného. Hrad se nacházel na samotném konci této ostrožiny a od zbytku kopce ji odděloval šíjový příkop, který byl 9 až 10 metrů hluboký a 18 až 20 metrů široký, přes který vedl dřevěný z části padací most. Most vedl přes kulisovou bránu na nádvoří, které bylo obehnané parkánem ze severní strany a tvořil přibližně obdélník. Do samotného jádra vedla věžovitá brána, která před sebou měla vyzděný příkop. Z východní strany byl na tuto věž přilepený hlavní hradní palác, velká honosná budova s půdorysem obdélníku a malým přístavkem z jižní strany. Východně od paláce se nacházel čtverhraný donjon, nebo věžovitá budova na palác nalepená, která byla proti východu natočena břitem. Vnitřní areál hradu byl zakončen obvodovou hradbou, na kterou bylo nalepeno několik hospodářských budov nebo budov, které zajišťovaly chod hradu. Celý hrad byl ještě samozřejmě obehnán valem, na kterém se nacházela palisáda. Stavební vývoj není žádný. A takto skončil poslední hrad, který si nechal postavit Václav IV., nejdéle vládnoucí panovník v našem středověku. Hrad, který se stal i místo jeho smrti. Hrad, který měl zanechat stopu v historii, který skončil stejně smutně jako jeho stavebník.